Takže čau lidi, teď tady budeme teda zkoušet tady repráky. Máme tady ten a pak tady ten obří, teda Gogen. Zaplej a zkusíme to zapnout stejně, takže počkejte chvilku. Ten hraje taky, samozřejmě. Dáme to moje lights. Má to i víc funkcí, hrozně moc těch funkcí na lights. Ukážu. Jo, a když to patřím, tak máme tady. Teda když to podržíme, tak se změní tady, a když to znova, tak se změní, a když to zmáčneme, tak tady. Všechno totál duní, jako ono to možná není poznat, ale všechno duní. Jako tady autíčka duní taky, jako. Kustý. Mám to teda stojí 4000. A je dobré, můžeme se tady změnit basy. Tady, super bas. Teď nejsou basy, teď jsou, to poznáme. To poznáme, když se nám šáhneme opatrně na to. Tady, teď to poznáme. Teda, lidi, hustý to je, ten Gogena by jsem doporučoval, tady ten je super, sítí, super na diskošku. Nivea přináší zpevňující tělové